Umím, vole, no. No, že vybudu kameru a pak jako... Tři mrtví tam. Přestali jsme rád o něm. Zuzane, když to, bude se rád dál, nebo budou penalty. Penalty jsou. Penalty. To šlo od něj! To bylo od něj, ne? Tak se pízdej, ne? To bylo rochný, vole! Ty jsi srap! To teda nám dal tím tajtrlíkem. Ne, pomozí bába na tou stranu, má je. No. Ne, právě. Taky špatně, vole. Ne. To je stříra. Ne. A my jsme se jako hodní kluci. Jde, že pomoci. Co jde? Ty tě pomoct, ty nechceš. A příště bude nabitá ta kamera. Ono to vybíjí to, že zima, víš. Nebo že není už teplo. To pak trpí nejvíc, víš. Fuera, fuera.
Já jsem se dozvěděl, že Burka měla fakt divný sen. Bez se jako nezužila. Jsme se dobro hráli sami, vole.